Nikdy jsem nebyl zrovna nejlepší v navazování vztahů s lidmi. A pokud se mi to přece jen podařilo, stejně to nikdy nevydrželo moc dlouho. Během let se ale přece jen našli dva lidé, kteří se mnou vydrželi. S Johnem a Claire jsme se znali už od základky a od té doby jsme měli jednu společnou tradici. Každé léto jsme jeli na týden někam do přírody tábořit. Hledali jsme vždycky místa, kde jsme byli co nejdál od civilizace, aby to byl ten správný návrat do divočiny, jak jsme říkali. A tak jsme i letos, hned první den prázdnin, zaparkovali auto na kraji lesa a po půl hodině chůze došli na mítinu, kde jsme se plánovali utábořit. Tak co na to říkáte, kluci? Ptala se Claire. Vypadá to tady skvěle, řekl jsem. Já jsem vám říkal, že to máte nechat na mě, upozornil na sebe John. Vybral já jsem snad někdy špatně? A co tenkrát u toho rybníka, jak nás divně sežrali komáři, odpověděl jsem. No dobře, dobře, ale to byla výjimka, řekl. Každopádně, toho je fakt super místo, řekla Claire. Následně jsme se dali do stavby stanu a vybalování věcí. Stan jsme měli každý svůj a zpravidla jsme si spolu nebrali moc věcí. Jídlo a pití, hygienické potřeby, léky a dalších pár drobností. A abychom byli skutečně naprosto odříznuti od zbytku světa, si nikdo z nás nebral ani mobil. Jediná technologie, kterou jsme si dovolili, byl foťák, aby jsme měli nějaké snímky na památku. Následně jsme si na chvíli sedli, jelikož jsme z toho chození a horka byli trochu vyčerpaní. Slunce sice už na obloze začínalo klesat, ale do noci bylo ještě času dost a my jsme vyrazili na menší průzkum okolí. Byl to vážně les, jak se patří, staré mohutné stromy porostlé mechem a houbami s podrostem menších keřů. Narazili jsme sice na jednu malou stezku, ale bylo na ní vidět, že už ji dlouho nikdo nepoužíval. Měl jsem pocit, že tohle bude jeden z těch nejlepších návratů do divočiny, jaké se nám kdy podařily. Cestou zpátky k táboru jsme nazbírali nějaké klacky, aby jsme mohli rozdělat oheň. Večer jsme pak opékali buřty, pili pivo a povídali si. John dosrknul plechovku a řekl: Hele lidi, chcete říct takovou zajímavost, na kterou jsem natrefil, když jsem tohle místo hledal? No povídej, odpověděl jsem. Před nějakou dobou se v těchto místech ztratil nějaký chlap. Byl tady na výletě, stejně jako my, ale nevrátil se, tak jeho známí zavolali policajty. Ty to tady prohledávali, ale nic nenašli. Až po 3 letech, když tady procházel někdo jiný, tak narazil na rozložené tělo. A to byl právě ten, co se tady předtím ztratil. Nejspíš zakopnul a praštil se do hlavy. Popravdě bych se spíš divila, kdyby se tady něco takového nestalo. Je to přece rozlehlej les daleko od civilizace, řekla Claire. A co to má jako značit pro nás, že se tady o půlnoci zjeví jeho duch? Dodal jsem žertovně. I to je možný, řekl s úsměvem John. Ale hlavně je možný, že to nebyl ojedinělej případ. Co když se tady někde válejí ještě další mrtvoly? A co když na ně narazíme právě my? Při těchto slovech mi přeběhl mráz po zádech. Můj děda pracoval v márnici a historkami, které mi vyprávěl jako malému, mě patřičně traumatizoval. Jen z pomyšlení na to, že by se někde v okolí mohlo válet tvející tělo, se mi zvedal žaludek. Claire to jako obvykle vzala s humorem. No tak bychom prostě zavolali cajty a nahlásili to. Ale nejdřív bychom si ho tajně vyfotili, aby jsme na to měli nějakou památku, zachichotala se. Na něco takového bychom nejspíš nezapomněli, ani kdyby jsme chtěli, řekl jsem. To je fakt, řekl John. Chvíli potom jsme šli spát, jelikož jsme další den plánovali vstávat brzo, aby jsme toho stihli co nejvíc. Po probuzení mě nohy bolely víc, než bych čekal, vzhledem k tomu, jak málo jsme toho zatím nachodili. Vylezl jsem ven ze stanu a rozhlédl se. Claire stála venku a protahovala se a John už se taky soukal ven. Tak co, jak jste se vyspali? Zeptal jsem se. Celkem dobře, řekla Claire. Ani ten duch se nezjevil.
U mě taky dobrý, ale mám docela hlad. Dáme si rovnou snídani, ne? Řekl John. Já jsem nebyl zvyklý jíst hned po probuzení, tak jsem chvíli počkal a John si stejně nejdřív odskočil kousek do lesa. Pak zaplul zpátky do stanu, aby vyndal něco k jídlu. Tak moment, co má tohle znamenat? Zvolal najednou. Já i Claire jsme se otočili na Johna, který s otráveným výrazem seděl před stanem. Co se děje? Ptali jsme se ho. Někdo mi ukradl Snickersku. Měl jsem tady na každý den jednu a teď jich mám jen 5. A to není všechno, ztratilo se mi nějaký pečivo a konzervy. My jsme ti nic nevzali, řekl jsem. Seš si jistý, že si to nesežral včera a nezapomněl na to? Dělala si Claire legraci. Zas tak blbej nejsem, zamračil se John. No nic, nebudeme to řešit. Kdybys měl náhodou jídla málo, tak se s tebou rozdělíme. Řekl jsem a zalezu do vlastního stanu, abych si taky dal něco k snídani. K mému překvapení jsem ale zjistil, že mi pár věcí zmizelo. V tu chvíli jsem poprvé začal mít pocit, že se děje něco divného. Tobě taky? Ptala se mě Claire, když jsem vylézal ven. Jo, odpověděl jsem. Všem třem se nám ze stanu nějakým záhadným způsobem ztratilo jídlo. V okolí nebyl nikdo, kdo by ho mohl ukrást. Tohle ovšem nebylo všechno. Potom jsme si totiž všimli, že vedle ohniště se válí víc plechovek od piva, než jsme včera vypili. Nechápali jsme sice, co se děje, ale nic se s tím nedalo dělat, tak jsme se rozhodli nechat to být a připravili se na dnešní aktivitu. Vytáhnul jsem foťák, abych se podíval na těch pár fotek ze včerejška. Jenže jak jsem je prohlížděl, zjistil jsem, že je jich mnohem víc, než by mělo být. Byly pořízené na místech, kde jsme ani nebyli a já si nepamatoval, že bych je pořizoval. Hej, pojďte se na něco podívat, ať vím, že nejsem blázen, zavolal jsem. John a Claire ke mně přiběhli a já jim ukázal fotky. Koukali na ně stejně nevěřícně jako já. Potom jsme našli i krátké video. Byl v něm John, snažící se vylézt na strom. Hned ale spadl na zem, přičemž jsme se mu skvěle smáli a já mu šel pomoct vstát. Co to sakra je? Ptala se zmateně Claire. Pomalu mi začínalo docházet, co se dělo, i když jsem nevěděl, jak je to možné. Já myslím, že jsme tady už třetí den, ne druhej. No a ve spánku jsme celý včerejšek prostě nějak zapomněli, spekuloval jsem. Ale jak je to možný? Proč by měli tři lidi jen tak najednou ztrátu paměti? Řekl John. To já nevím, ale lepší vysvětlení mě nenapadá. Tohle zjištění nás zneklidnilo, ale nakonec jsme se rozhodli v našem táboření pokračovat. Po návratu domů jsme samozřejmě plánovali pokusit se zjistit, jak k naší ztrátě paměti došlo. Den probíhal dál normálně. Procházeli jsme se po lese, bavili se o různých věcech a skoro jsme na celý incident zapomněli. Když jsem pak ale večer ulehnul do stanu, nemohl jsem z nějakého důvodu usnout. Pořád jsem se převaloval a občas i vylezl ven a díval se na hvězdy, ale celou noc jsem strávil vzhůru. Když vyšlo slunce a John s Claire vstávali, já už seděl venku a snídal. Dobrý ráno, zdravil jsem je. Dobrý, odpověděl John. Ty už seš vzhůru? Ne už, ale ještě. Celou noc jsem nemohl usnout, řekl jsem. No tak snad nebudeš ospalej, protože dneska vyrazíme na pořádnou túru, řekla Claire. Celé ráno pak probíhal normálně, až do chvíle, kdy John zvolal. Sakra ale Franku, to není sranda. Ty jsi mi vlez do stanu a kradl mi jídlo. Nechápavě jsem se na něj podíval. Nic jsem ti neukradl, proč bych to dělal? Přeběh mi mráz po zádech, když mě to napadlo. Hele, Johne, co bylo včera za den? Zeptal jsem se. No co by bylo, pondělí, když včera jsme sem přijeli, řekl. Podíval jsem se na Claire a ona přikývla. Ani jeden z nich si nic nepamatoval. Bylo to přesně jako předtím. Až na to, že já jsem tentokrát z nějakého důvodu nezapomněl.
Celou situaci jsem jim vysvětlil a oni se na mě nevěřícně koukali. Nejspíš by si mysleli, že jsem se zbláznil, ale úbytek jídla a moje fotky byly jasné důkazy. Ale jak to, že si to tentokrát pamatuješ, ptala se Claire. Možná je to tím, že jsem nespal, řekl jsem. Teď už jsme se rozhodli, že se vrátíme domů. Dělo se tady něco hodně zvláštního a i když jsme netušili, co to je, nepřipadalo nám jako dobrý nápad tady zůstávat. Pomalu jsme si začínali balit věci, když jsme si všimli muže, který k nám přicházel po cestě. Šel směrem k nám a my jsme nervózně čekali, co se bude dít. Došel k nám a řekl: Zdravím, mohl bych se vás na něco zeptat? No jistě, není problém, odpověděla Claire. Tohle bude asi znít divně, ale neutrpěli jste náhodou během vašeho pobytu tady ztrátu paměti? Všichni jsme na něj úžasle zírali a chvíli nám trvalo, než jsme mu dokázali odpovědět. Ano, utrpěli. Už dvakrát jsme během spánku kompletně zapomněli předchozí den. Ale jak tohle víte? Dostal ze sebe nakonec John. A co jste vůbec zač? Dodal jsem já. Dobrá, všechno vám vysvětlím, posaďte se na chvíli, řekl muž a my jsme se usadili na naše místa u ohniště a on si přisedl k nám. Jmenuji se Andrew, nebo to je aspoň to jméno, které nyní používám. Jak jsem se jmenoval dřív, to vůbec netuším. Já jsem totiž prodělal mnohem závažnější ztrátu paměti než vy. Přišel jsem o celé svoje dětství. Koukali jsme na něj a napjatě poslouchali. Moje nejstarší vzpomínka je na to, jak chodím po lese. Nevěděl jsem, kdo jsem ani kde jsem. Nevěděl jsem vůbec nic. Nakonec jsem došel na cestu a potkal nějaké lidi. Ptali se mě, kde jsou moji rodiče a jestli jsem se nestratil. Když jsem nedokázal odpovědět, zavolali policii. Tam se o mě snažili cokoliv zjistit, prohledávali všemožné záznamy, ale stejně nic nenašli. Bylo to, jako bych do té doby ani neexistoval. Nakonec jsem se dostal do pěstounské péče a žil jsem poměrně normální život. Ale samozřejmě jsem na to nemohl jen tak zapomenout a tak jsem začal pátrat. Zajímal jsem se o nevyřešená zmizení, ztráty paměti a další záhady. A co jste zjistil? Ptala se nedočkavě Claire. Toho je ta část, která je trochu složitější na vysvětlení a možná mi nebudete snadno věřit. Objevil jsem totiž tvora, který krade vzpomínky. Nevím, co je zač ani proč to dělá. Strávil jsem celé roky sledováním téhle věci, abych toho o ní co nejvíc zjistil. Přijel jsem na tohle místo, protože jsem měl silné podezření, že zrovna tady se momentálně vyskytuje. A nyní to mám i potvrzené. Po těchto slovech jsme na něj všichni koukali a nevěděli, co na to říct. Je něco takového vůbec možný? Ptal se John. Jak by jako mohl krást vzpomínky? To popravdě nevím, ale snažím se to zjistit. Navíc věřím, že by teoreticky mělo být možné od té bytosti svoje vzpomínky získat zpátky. A proto bych vás rád požádal, jestli byste se se mnou nevydali do lesa, pokud si chcete tu věc najít. Přece jen, i kdybyste nedostali zpátky vaše vzpomínky, mohli byste být součástí velice významného objevu. Příchod Andrewa byl vrcholem už takhle dost bizarní situace. Někteří skeptičtěji smýšlející lidé by možná už dávno odjeli pryč, ale my jsme všichni měli celkem velký zájem o nadpřirozené jevy, a tak nás nakonec jeho nabídka zlákala. Procházeli jsme lesem a on nám vyprávěl, jak prohledával všechny možné zdroje od starých legend z celého světa až po svědectví z dnešní doby. Zajímavé je, jak moc se může lišit množství ztracených vzpomínek. Vždycky je to minimálně den, ale klidně to mohou být i týdny, měsíce nebo roky, jak to bylo u mě. Bohužel se mi zatím nepodařilo najít žádný způsob, jak se před tou věcí bránit. Tedy jeden způsob vlastně existuje a to nespat, jelikož dokáže útočit pouze na člověka v bezvědomí. Jsme se tak procházeli lesem a poslouchali jeho vyprávění, začínalo se mi najednou chtít spát.
To samo o sobě nebylo až tak zvláštní, přeci jen jsem předtím celou noc nespal. Jenže únava byla mnohem silnější, než bych v takové situaci čekal. Přestával jsem vnímat okolí a zatmívalo se mi před očima. Moje podvědomí přepnulo na autopilota, moje stěžkové nohy mě nesly dál. Netrvalo ovšem dlouho a já jsem kompletně ztratil vědomí a padl k zemi. Nemám tušení, jak dlouho jsem tam ležel. První, co jsem si uvědomil hned po probuzení, bylo, že si dokážu vybavit, co se stalo předtím. Naštěstí jsem nepřišel o své vzpomínky. Vstal jsem a rozhlédl se a bylo patrné, že jsem v neznámé části lesa, pokud by se nějaká jeho část dala vůbec nazvat známou. Vrtalo mi hlavou, jak jsem se sem dostal. Sešel jsem snad ve svém stavu polospánku z cesty? Moje mysl se ale brzy zaměřila na jednu jedinou věc, a to nepřítomnost ostatních. Vyrazil jsem tedy náhodným směrem v naději, že aspoň k jedné z mých otázek naleznu odpověď. Zanedlouho jsem v dálce spatřil Claire. To mi přineslo úlevu a tak jsem na ní zavolal a ona ke mně hned přiběhla. Franku, díky bohu, že seš tady. Probudila jsem se a ležela jsem na zemi tady v lese. Kde to sakra jsme, co se stalo? Naříkala. Bylo mi okamžitě jasné, co se stalo. Claire, uklidni se. Co je poslední věc, kterou si pamatuješ, než ses tady probudila? Zeptal jsem se jí. Byla jsem s tebou a Johnem na bowlingu a pak jsem toho trochu moc vypila, tak jsem šla rychle domů si lehnout, odpověděla nejistě. Z těch slov mi přeběhl mráz po zádech. Ten večer jsem si taky pamatoval. Bylo to před víc než měsícem. Zatímco jsme chodili po lese a hledali Johna, snažil jsem si co nejlépe vysvětlit situaci. Měl jsem trochu obavy, že mi nebude věřit, ale vzhledem k tomu, jak podivná už tahle situace byla, to pro ní nebylo až tak těžké přijmout. Po nějaké době jsem před námi uviděl Andrewa, jak sedí přikrčený u stromu a na něco se dívá. Zavolal jsem na něj, ale on mi ukázal, že mám být potichu. Já a Claire jsme k němu došli a taky si klekli. Co se děje? Ptal jsem se ho. On ukázal před sebe a já jsem konečně viděl, na co koukal. Na zemi ležel John a na něm byla nějaká černá věc. Měla dlouhé, tenké tělo jako had se širokou hlavou, která měla na každé straně tři výběžky připomínající prsty, kterými byla přichycená na Johnův obličej. Johne, vykřikl jsem a chtěl jsem k němu vyběhnout, ale Andrew mě chytil za rukáv. Nedělej to, nevíme, co se stane, když tu věc vyručíme při krmení, mohlo by mu to ublížit. Jenže už bylo pozdě. Ta věc pustila Johna, vymrštila si do vzduchu a zmizela někde v trávě. Já a Claire jsme k němu rychle přiběhli a snažili se ho probudit. Po pár sekundách John otevřel oči a hned na to začal křičet. Snažili jsme se ho uklidnit, ale on jen z plna hrdla řval a házel sebou. Pak vstal a vyběhl dopředu, přičemž neustále padal, takže běžel spíš po čtyřech. Rychle jsme běželi za ním, abychom ho zastavili, ale než jsme ho stačili chytit, zakopl a spadl na zlomenou větev, která se mu zarazila do krku. Ležel na zemi, cukal sebou a prskal krev. Byli jsme hned u něj, ale bylo už pozdě. Po pár vteřinách se přestal hýbat a jen ležel na zemi, zatímco z něj vytékala krev. Seděli jsme u něj v naprostém šoku. Co se s ním stalo? Ptal jsem se Andrewa. Co mu ta věc udělala? Vysála mu úplně všechny vzpomínky, takže byl najednou mentálně na úrovni novorozence. Reagoval jako dítě, které se hned po porodu ocitlo v dospělém těle, řekl Andrew. A teď ta věc zase utekla. Musíme odsaď zmizet a zavolat policii, řekla Claire. Souhlasil jsem s ní, když jsem nevěděl, jak bychom jim tu situaci vysvětlil. Přitom mě ale napadlo něco dalšího. Hele, a jak to, že jsme předtím všichni ztratili vědomí? Ptal jsem se. A jak jsme se dostali tak daleko od sebe? A najednou mi to bylo úplně jasné. To jsi byl ty, řekl jsem a podíval se na Andrewa.
Ty jsi nás uspal a chtěl jsi nás použít jako návnadu na tu věc, křičel jsem. Andrew udělal pár kroků dozadu. Kvůli tobě je John mrtvej. Chtěl jsem mu dát ránu pěstí, ale on mezi tím sebral klacek a praštil mě s ním do hlavy. Svalil jsem se na zem, měl jsem žitky před očima a cítil, jak mi po čele stéká krev. Claire se snažila utéct, ale Andrew jí podrazil nohy. Kleknul si na ní a vytáhl z kapsy injekční stříkačku. Potom mě bolest přemohla a já ztratil vědomí. Když jsem přišel ke smyslu, hlava mi stále ohavně pulzovala. Snažil jsem se vstát, ale měl jsem svázané ruce, tak jsem mohl jen zvednout hlavu. Claire ležela na zemi a byla na ní ta stejná věc jako předtím na Johnovi. Andrew k ní pomalu přikráčel a padl na kolena. Přinesl jsem ti jídlo, promlouval k té věci. Tak mi vrať, co mi patří, udělej ze mě kompletního člověka. Při těch slovech věc zvedla svou hlavu, ze které začala vycházet jasná záře. Andrew se do ní upřeně díval s výrazem štěstí a úžasu. Po chvíli se ale jeho tvář zkroutila hrůzou a on začal křičet, ale nedokázal se otočit, jako by ho ta věc nutila dívat se stále do toho světla. A když už to konečně nemohl vydržet, prudkým pohybem si vrazil palce do očí, načež já jsem opět upadl do bezvědomí. Probral jsem se za neznámo jak dlouho, ale byl jsem jen částečně při vědomí a cítil, že hned zase omdlím. Poslední, co jsem viděl, než se tak stalo, byl černý tvar 6 prsté ruky, jak se přibližuje k mému obličeji.